Zdravím vás u dalšího videa. Už jsem dlouho nedělal žádný video, co se týká fitness a vaření. Pořád to byly nějaké aktivity mimo hokej a podobně, takže jsem si říkal, že už by bylo hodný něco takového natočit, protože pořád jedu svůj tréninkový režim a jídlo a tak dále. Píšete mi, jestli pořád držím přerušovaný půsty, jestli držím keto dietu, tak tady ty věci pořád střídavě dělám. Občas si dám období, že si dám sachary, občas si dám nějaký období, kdy mám keto a tak dále, ale co dělám v podstatě každý den, tak to jsou ty přerušované půsty. Pro ty z vás, co nevíte, nebo jste se nedívali na ty minulý videa, co jsem dělal, tak přerušovaný půst znamená to, že minimálně 16 hodin nejím vůbec, 16 až 20 to držím, a potom zbytek jím, to znamená 4 až 6 hodin mám jídlo. Tak a dneska teda, jak jsem říkal, už držím taky ten přerušovaný půst a jsou 2 hodiny odpoledne. A naposled jsem včera jedl zhruba v 10 odpoledne, teda večer se říká. A už mám určitě 16 hodin bez jídla a jdu si dát první jídlo dneska. A budu si dělat vajíčka. Dělám teda ještě kombinaci přerušovaný půst a keto stravování. To znamená, že se zaměřuju v jídle hlavně na tuky a na bílkoviny. Takže těch tuků s ním opravdu poměrně dost, tak abych pokryl energetickou potřebu, kterou vlastně jako mám, díky tomu, že trénuji v podstatě každý den. Jinak vzhledem k tomu, že stihnu zhruba tak 3 jídla za den, někdy jenom 2, tak v tom jednom jídle musím sníst poměrně dost živin. A pro mě to znamená v jednom jídle sníst minimálně 100 gramů tuku a zhruba 70 až 80 gramů bílkovin. Takže takhle dokážu sníst za ten den zhruba nějakých 200 až 300 gramů tuku a bílkovin se držím zhruba na těch 150 až 200 gramech a sachary samozřejmě nejím žádný. Takže jdu si udělat to jedno moje vzorové jídlo, takový to moje keto jídlo, který mám nejoblíbenější asi, a to jsou teda vajíčka. Vajíčka jim celý, to je jasný, že jo. Máme domácí vajíčka, což je skvělý, takže ten tuk z těch vajíček opravdu je celkem kvalitní a jedno vajíčko má 6 gramů tuku a je mi teda 11, tohle to, co tady všechno je, to si teda sdělám a mám to nějaký 66 gramů tuku, jenom z těch vajíček, a abych doplnil ty tuky, abych měl opravdu minimálně těch 100 gramů, tak používám tady přepuštění máslo, jmenuje se to ghee máslo. Přepuštění máslo znamená to, že to máslo je zbavené absolutně veškerých jiných věcí než tuku v podstatě, takže samozřejmě tam není vůbec žádná laktóza, takže to máslo jen tak lehce se nekazí a má i lepší profil tukový. Takže já si jenom toho másla, já se teďka nevážím, ale tady to je zhruba 20-30 gramů spíš toho másla. To je, jak kdybych si dal 6 vajíček, takže si to tam nakýdám. No a na to si nahážu vajíčka, nejsem žádný velký kuchař, takže já si to tam prostě naflákám všechno a sním to. Tak našli jsme plno hub, 2, takže si je tam naházím do toho. Je to, myslím, že doufám teda, že je to ryb poddubový, podoubák takzvaný. Houbaři, doufám, že nejsem strápněný teďka, že to není úplně něco jiného. A houby mám rád strašně moc, ryby nejvíc. Takže si tam nahážu ty houby, trošku. Jenom tak na chuť, oni tam stejně skoro nebudou cítit, protože jich je málo. A jinak dám si tam teda, používám normálně buď cibuli, anebo tady mi zbylo zbytek nějaký jarní cibulky, takže si ji tam šoupnu taky. Je to v podstatě úplně jedno, jak jíte ty vajíčka. Jo. Vajíčka pořád jsou vajíčka, jestli si je uděláte jako míchaný, nebo jestli si je uděláte na tvrdo, nebo jako holský oko, je to úplně jedno. Takže před tím jídlem si určitě dám nějaký suplementy, který mám tady. Já si rovno teda vyndám. Před jídlem vždycky je zhruba tak 5-10 minutek enzymy trávicí. Já vzhledem k tomu, že ty jídla mám fakt jako velký, tak já si jich dávám třeba 8 až 10 těch enzymů.
A k tady tomu jídlu si dám ještě kalcium D3, dvě kapsle. A dám si tady ten náš Multiminevit. A samozřejmě Omegu. To ani neříkám, protože to ani nepočítám, to prostě jedu pořád. Tady ty čtyři věci teda. Určitě co se týče jakoby tady toho mulťáku nebo jakoby kalcium D3 i ty omegy, tak je lepší vždycky to brát s jídlem samozřejmě, tady ty věci. Takže před jídlem si zapiju, já to ani nepočítám, já si takhle nasypu do ruky hrst a zhruba takhle to vždycky vypadá, ani nevím kolik ji beru vlastně. 5. No, jsem se trefil, 10. Takže 10. Co piješ? Řekni ty, co piju. My jsme uvařili nějaký čaj. Není houbovej. Houbovej. Je dobrý. Co je to za čaj? To je houbový čaj. Houbový čaj. Dobrý. Hele, takže. Mulťák jsem si dal. A teďka teda jeden multivitamin, multiminerál beru dvakrát denně. Teď si vemu dvě najednou, jinak beru za den celkem 3. Vždycky teda s jídlem, jak jsem říkal. A omegy, tam si jich dávám 7. 3, 6, 7. 7 na jedno jídlo. Samozřejmě jako ty jídla s ním jenom 2 nebo 3 za den, jo? Takže jich nejím 40 denně. Takže za den jich mám nějakých minimálně vždycky 14, někdy i víc. A jinak co se týče taková zajímavost, co se týče jakoby tady těch omega 3 i vajíček v podstatě, od doby, co jsem začal jíst minimálně 10 vajíček za den a 15 kapslí tady těch omega 3, tak se mi brutálně zlepšil celkově lipidový profil jako v krve. Jo, cholesterol a tak dále. Fakt jako musím říct, a už to jedu, jak dlouho? 3 roky. A to jsem dřív měl s tím cholesterolem docela problém, musím říct. Když jsem měl dietu klasickou, kde jsem měl úplně takovou tu kulturistiku, prostě hodně sacharidů, minimum tuku, hodně bílkovin, pak jsem to celý překopal a co se týče jako zdravotního hlediska, tak musím říct, že jako pecka, no. Jinak co se týče těch suplementů, tak když byste chtěli slevu na našem e-shopu, tak můžete zadat slevový kód Jirka v objednávce. Jinak ten e-shop všichni asi znáte, ale řeknu ho znova, je to bodyflexnutrition.cz a prostě vám děkujem za to, že objednáváte naše věci. Takže vajíčka jsou hotový, dal jsem si tam ještě nějaký špenát. Snažím se jíst celkem dost zeleniny. Ještě si tam přidám tady libeček, čerstvej. Tak libeček je od Kai mamky, takže děkuju, Růžo. Vážím si toho, moc mi chutné, bylinky zásobují nás dál. Není na to prostě, když člověk má možnost mít nějaký vypěstovaný potraviny celkově ze zahrádky, no. Včetně těch vajíček, co máme, což je taky skvělý úplně. Tady jsme ve fitku, je zrovna pondělí, takže tady je nejvíc lidí. A dneska pohodem ještě nevíme co, protože vždycky před tréninkem si musíme říct co pohodem. Teďka ty tréninky nejsou nastaveny, takže jdem třeba kozy a tricák, ale je to takový, že vždycky se řekne, jestli jedeme fyzičku nebo sílu nebo tak. Před tréninkem prostě to nebudu nějak extra rozvádět detailně, ale to je vždycky klasika. Dávám si v podstatě před každým tréninkem kick-ass 2,5 odměrky většinou. A při tréninku, během toho tréninku piju BCA glutamin a to piju vždycky jakože 2 odměrky, občas si dávám 3. A to je právě ty BCA s glutaminem, ty jsou skvělý v tom, že při tom tréninku, když já vlastně jedu bez sacharidů, tak bych na normálním tréninku silovým prostě měl nějakou špatnou sílu bez těch sacharidů. Ale když si dám BCAA glutamin, tak vlastně s těch aminokyselincemi vytvoří glukóza, na kterou v tu chvíli ten trénink jedu a po tréninku už prostě vypne a jedu zase na tuky za nějakou dobu. Jo, takže toho nevyužívám a pak to funguje ještě mnohem víc, ty BCAAčku s glutaminem, že samozřejmě člověk je na nějaký dietě a to na keto dietě. Jinak ten kick-ass nebo pre-workouty obecně, když si je vezmete na plný žaludek, když se třeba najíte a za půl hodiny si to vezmete, tak vám to skoro nebude šlapat nic, i kdybyste si dali cokoliv, ale když budete mít lačný žaludek třeba aspoň 2 hodiny po jídle, tak to samozřejmě maká mnohem více. Tak a teďka,
teďka to vypadá jako, že je to trapný, jak jsem před chvíli říkal, že z prdele vytlačený videa. Ale mě fakt přišel teďka balík, úplně náhodou. Sice samozřejmě jsem si to objednal, jo, nepřišel náhodou, ale prostě přišel, tak vám to chci ukázat. A nejenom, aby to bylo zajímavý do videa, ale chtěl jsem vám to říct, co mi přišlo, proč mi to přišlo. Tak jenom se podívám. Takže, přišli Five Fingers. Five Fingers jsou minimalistické boty, co znamená, že to je bota, která má na sobě co nejmíň materiálu, hlavně na podrážce, aby byl co nejvíc cítit povrch a aby zkrátka se nasimulovala co nejvíc přirozená chůze na boso. Takže přišly nám dvě boty, jedny jsou pro mě, jedny jsou pro Martina. A to jsou zrovna Martina. Mě nezajímá. Ty jsou lepší. Jsou dobrý. Jo, takže ty boty vypadají vlastně, že jsou takhle se dají ohybat. Jsou opravdu jako, že člověk cítí ten povrch krásně. A hlavně ty svaly na celém chodidle pracujou úplně jinak. Hlavně pracujou, ne jako v normálních tvrdých botech, pružinek, kde prostě nepracujou svaly chodidel. Tak tady prostě pracujou a samozřejmě má to asi tak miliardu benefitů, takže vám nebudu vyjmenovávat všechny benefity. Ale já to používám kvůli tomu, že opravdu cítím pak samozřejmě lepší držení těla jako takového, jako že zad. Člověk by to třeba neřekl, ale problémy se zády nebo s jakýmakoliv kloubama, kolena a podobně mají co dočinění s tím, jak chodíme. A samozřejmě, když máte boty, které jsou nepřirozeně odpružené a mají vyvýšenou patu, tak v životě nemůžete přirozeně chodit. A pak samozřejmě z toho vznikají problémy s pohybovým aparátem, ať už kdekoliv. Jo, vždycky, nebo vždycky většinou to začíná u nohou a u správného postoje a správný chůze. Takže mi tohle i pomohlo jako v té technice celkově cvičení. Takže to jsou ty nezajímavé boty, co Martina? Takže jsou druhé nezajímavé boty? Jo. Jinak já už je nosím o Martin taky. Já mám tady ty prstňáky. Martin má taky nový tady ty. A teď ty nejdůležitější boty. Teď ty nejdůležitější. Tohle když si koupíte a začnete se o tady to zajímat, tak si myslím, že to je hrozně návykový a začnete na tom být závislí. Na tom pocitu, toho spojení se zemí, to je úplně jiný pocit, už jenom když chodíte. A tady ty jsou teda moje. Jo, a dělají různý prostě typy na běhání, na trénink, do hor, nebo na jen tak na nošení prostě, jo. Takže já si asi dneska už oblíknu a asi bych je zkusil na tréninku, doufám, že nebudou nějaký pochyře. Takže bych se vám jenom chtěl ukázat, že byste mě viděli v prstových botech, tak vlastně, že je teda fakt nosím. Na začátku se musíte naučit, jak se s tím poprat, dostat každý prst do správné díry. No. A já si myslím, že to je dobrý, hele. Každý mají trošku jinou podrážku. Tady to jsou jakože, ty jsou určený na běhání hlavně. A taky jsou jako měkký. A tady ty jsou spíš jako na indoor. Tak těšíš se na trenál? Těším se strašně, v nových podkách. Aha. To bude komedie, ty vole, zase. No tak ty vado, jdeme na to. Takže máme dojeto, trénink kurevský výživnek,
Dali jsme to dneska dobře. Dneska byl teda trénink takový spíš jako na fyzičku. Malinko na techniku boxu, ale to jsme jeli bez trenéra, takže to bylo takový šmatlání, takže boxeři můžete si mě vytlemit. Zatím jsem měl za sebou jenom jeden trénink, takže se snažím a z nás se cení. Takže já to teďka rozdejchám, trošku dám si stretching a budu si dát sprchu a nějaký jídlo potom. Jinak teda, už jsme to říkali, jak jsem říkal v jednom videu, ale teď jsme po silce, tak to radši zopakujem. Martin Navrátil se k nám, přistěhoval z Ostravy. To profesionální osobní trenér, jako vážně. Máš, je to má tak, profese, takže ano, profesionální. Má asi tak 300 000 certifikátů a 400 000 let praxe se všema různýma možnýma druhama sportu, sportovcema. Spolupracuje hlavně se sportovcema, nebo nejradši, že jo? Nejradši se sportovcema, protože oni řeší prostě, chtějí ten sportovní výkon, jo? To samé člověk, který už má nějaké například zdravotní problémy, tak za mnou přijde s tím, že pro něho je důležité zlepšit zdraví. Pro sportovce je důležité zlepšit sportovní výkon a nemám rád, nebo zní to špatně, že nemám rád, ale je to prostě tak, no. Člověk, který přijde s tím, že jeho cíl je čistě, co se týče vizáže. Chci spálit tuk, chci přibrat svaly. To jsou takové nic neříkající cíle pro mě. Jo, mě baví ta spolupráce, kde jdou vidět takové ty výsledky, hlavně pocitově, co se týče toho zdraví, a potom ty výkonnostní, co se týče toho profesionálního sportu, nebo i hobby sportu, jo, ale je to důležité, aby ten sportovec se prostě zlepšoval. A z toho já mám nejlepší pocit, když na těch klientech vidím tyto výsledky. A to, jak člověk vypadá, to je samozřejmě potom třešnička na dortu. Jo, to by neměla být priorita. Jo, takže v první řadě funkčnost a pak bicáky. Bicáky přijde z funkcí, že jo? Bicáky už nejsou, ale funkčnost snad aspoň trošku je. Ale funkčnost bicáku je tahle. To je, na to je bicák, tohle. No. Že chci ukázat. Tak z tréninku jsem doma. A ještě jsem se cestou stavil v Alze, protože nám přišlo nějaký zboží, nějaký upgrade počítače, takže to vám za chvíli ukážu, jak to vypadá, když se koupí část střev do počítače. No a jdem si dát to jídlo. Takže dneska druhý jídlo. Měl jsem teda jedno jídlo, co jsem vám ukazoval před chvílí, pak jsem měl po tréninku hydro. Jenom samotný, bez ničeho, žádný extra sacharidy. A teďka budu mít teda třetí, poslední jídlo. A teďka už máme kolik? No, zhruba 8 hodin. No, před 8. Možná ještě stínu dneska jedno. A když bych si dal to ještě jedno poslední jídlo, který si ještě nevím, jestli dám nebo nedám, tak to bych si dal určitě protein s arašídovým máslem, čistým, bez příchutě. A do toho bych si ještě zamíchal tady ten biokokosový olej. Ale ještě nevím. A teďka si teda jdu udělat to jídlo, který jsem říkal. A je zhruba hodinka a půl po tréninku. A já teďka budu chtít sníst zase nějaké 60-70 gramů bílkovin plus určitě zhruba těch 100 gramů tuku, nebo necelých 100 gramů tuku. Sacharidy, jak jsem říkal, žádný, protože jedu keto. No, jdem na to. Takže všechno si teda vážím teďka. Když už vím, když něco vím, mám to fakt v oku, teď to nějak nehrotím, nejsem žádný super dietě, tak to neřeším, ale co vím, že nemám tak dobře v oku, tak si to prostě zvážím. Jo? Když mám takhle třeba natrhaný maso, tak samozřejmě to nedokážu tak dobře odhadnout, takže toho masa si teďka budu chtít dát nějakých určitě minimálně 350 gramů. Prostě si to nahážu. Ono za ty roky, co jsem hrotil jídlo 7x denně, tak jsem se odnaučil řešit nějakou estetiku v jídle, takže to prostě nahážu do misky. No a jede se. A Kája přišla domů. Čau, tak dobrý. Čus. Kábla na nechtech, ukáž, jaký máš. On dýňový. Dýňový, skvělý. Na ostří. Na ostří, to nevadí.
Tak, dal jsem tam 350, nebo tady mám 380 masa. Dobrý tohle krutí, veď? Je výborný, no. Kája vařila. Jedno celý takovýhle avokádo, je to takový menší. 112 gramů. Tak, ještě mám ten odhad docela dobrý. Tak, dám si tam papriku. Zhruba tak půlku té papriky. Jen tak prostě pro chuť, pro objem, aby to jídlo trošku nějak chutnalo a taky, aby se do čeho měl vsáknout ten olej. Protože si tam za chvíli naleju dost olivového oleje a aby mi to v tom neplavalo, tak si tam vždycky nahážu takhle zeleninu a hlavně taky nějakou takovouhle listovou. Tady mám nějaký salát, tak si to tam takhle taky nabouchám. Už je takový starý, ale to ještě dám. Pohodě. Je to fakt rychlý, jo, ta příprava jídel. Je to prostě hrc prc a za 3 minuty mám nandáno a jdu jíst. Tak, teďka oliváč. Snažím se kupovat prostě co nejlepší oliváč se ženu. Kdybyste někdo měl tip na nějaký ještě lepší oliváč než je tenhle, tak jsem s tím do komentářů. Budu jedině rád. Jinak teďka si natočím hlavu. Ne, abych jako ukazoval břišáky, ale protože teďka se točím sám a ten foťák si nemám kam jinam dát, takže prostě točím spíš tady, co dělám na stole, jo. A zase to váží všechno. 40 gramů, 45. 45 gramů oliváče. Teďka vezmu ten kokosový. Je to teda bez vůně, protože jako v mase se mi nechce mít jako chuť kokosu. Takže je to bez vůně. Dá se koupit skoro kdekoliv. A budu si tam chtít dát nějakých dalších zhruba 30-40 gramů. Jo, dobrý. Tak přijdem do toho bylinky. Domácí. Tady to je, tyva, co to je? Teďka bude trapas, protože nevím, co to je. To je tymián, tohle. Ok, tady není. To je úplně jedno, co to je, hlavně, že je to nějaká zelenina. Prostě cokoliv je zelený, tak tam naházím. No a do tohohle si ještě si přidám trošku tady mandlí. Vidím tam tady 40 gramů mandlí. 40 gramů mandlí počítám za zhruba nějakých 20 gramů tuku. Tak. A ještě si tam dám jednu věc. Horčici. Protože mi prostě chutná, tak proto si ji tam dám. V horčici je minimum nezdravých věcí, minimum cukru. Na 100 gramů má, myslím, že 7 gramů sacharidů, tady to je i napsaný. Dokonce jenom 5,9. A dám si ji tam zhruba nějakých 20 gramů, ani ne. Takže takhle to vypadá. Teď se mi bude Honzik tlemit, takže čau Honziku. Já si vždycky tlemí, že mám tady ty svoje šlichty. Prostě to takhle rozjebu. A sežeru. A vlastně tady to jedno jídlo, takhle když ho pěkně rozčvachtám, tak tady to jedno jídlo má 70 gramů bílkovin. Trefil jsem se i na těch 100 gramů tuku. A sacharidy to nemá v podstatě vůbec žádný. A před tady tím jídlem si dám jako vždycky, tady mám úd, takhle, asi to teďka nezaostří, ale všichni víte, jak to vypadá. Multienzym, náš produkt, který je skvělý, zase to zopakuju, už asi po tisící. Díky za ty vaše recenze, za ty ohlasy, co nám píšete na tady ten produkt, že to opravdu fakt funguje. To přesně jsme chtěli, když jsme tady to dělali. Popravdě jsem se bál docela tady ten produkt začít prodávat, protože přece jenom jakoby
enzymy nejsou úplně jakože tak hodně hitparáda a nejsou tak populární, ale já jsem se rozhodl, že je prostě spopularizuju, protože já tomuhle věřím strašně moc, úplně stejně jako omega 3 nebo vitamínům kvalitním nebo minerálům. Takže multi-enzym před každým jídlem. A strávím úplně na pohodu. Tohle, co jsem tady řekl, to jsou samozřejmě hodně vysoký makra a normálně bych jako fakt měl problém to strávit, ale když si fakt předtím hledám 80 těch enzymů, tak to strávím úplně perfektně. Vůbec neprdím, vůbec nemám zácpu, nemám plný břicho a prostě za 2-3 hodiny po tomhle jídle se cítím úplně lehký. Samozřejmě má na to hodně velký vliv to, že držím přerušovaný půst a že jsem prostě 17 třeba hodin nejet. Takže to břicho, ty střeva jsou úplně prázdný a je to připravený na to prostě zpracovat i větší množství jídla. Jo? Za normálních okolností, kdybych jet 6x-7x denně, tak bych samozřejmě v životě nemohl takovouhle porci strávit. To, jako, to je nesmysl. Takže koupil jsem nějaký věci do počítače. Vlastně ani nevím, proč vám to jakoby říkám. Mně to připadá zajímavý, aby to nebylo furt jenom o fitness a o žrádle a o svalech. Tak jsem vám chtěl ukázat, jak to vypadá, když si koupíte nějaké části do počítače, když si ho třeba chcete vylepšit nebo tak. A taky jsem vám to chtěl ukázat kvůli tomu, že na tom vůbec nic není, že není třeba se bát toho, třeba si upgradeovat sám počítač na vlastní pěst, protože opravdu počítač je v podstatě stavebnice a já jsem si vždycky počítače teda stavil svoje odmala. Takže samozřejmě jakoby, vím, jakoby o co go a co koupit a tohle, ale to samotné postavení je úplně jednoduché. Jo, tady to je základní deska počítače, takzvaný motherboard. Já se musím podívat, co tady všechno je za blbosti u toho. Taky instalační CDčko, bla bla bla. No. Tak, a já teďka jsem koupil vlastně tu základní desku, koupil jsem nový procesor a koupil jsem paměti. A koupil jsem to do našeho fitka, do Bodyflexu, abyste tak dlouho nestáli frontu a nečekali, než vám tam uděláme permice a všechno se tam načte, protože vás chodí furt víc a víc a ten náš počítač už to jaksi nestíhá. Takže ho trošku upgradeujeme, aby to tam všechno běželo jak po drátkách. Takže mám hotovo, nainstaloval jsem procesor, nainstaloval jsem paměti a teďka to píchnu do počítače a zkompletuju to. Takhle je to jednoduchý. Jinak, děkuju, že koukáte na naše videa. Doufám, že se vám líbí to, že vám ukazujem taky něco jiného než cvičení a jídlo, protože mně to připadá nuda, kdyby bylo jenom tohleto. Takže jestli se vám něco nezdá, nebo se vám něco zdá, cokoliv, klidně pište do komentářů, protože si je čteme a určitě občas tam dáte třeba nějaký nápad, co točit a tak. Takže děkujem za sdílení, za odběry a tak dále. Mějte se a u dalšího videa čau.